dalo by se tu zvyknout. Fakt dobrý mejdán. Jako raperský video, než se objeví rapeři. Simone, už jsi viděl rodinné mauzoleum? Já viju své nádobí, až blíží se před mastnotou neohnu, hned ji vydrhnu. Mastno to. Vydrhnu, no. Vítejte v Aspenu, obyvatelstvo bílé. Nastal čas pro pravý hrdiny. Neboj se, jdu pro tebe. Obsazeno. Přikryjeme bříško, zadeček a nožičky.